Zdařbuch, já vás vítám u 9. epizody, ve které si dneska ukážeme Aldriche, tu jednu gargoylu, lokace před Jormem, ještě jak se jde dovnitř, a potom půjdeme do takového menšího bazinku, kde jsou také ty kurvy, takové ty pavouci, a pak tam je i ten kostel a tam jsou ty nový animáci, no to uvidíte všechno. Takže Aldriche, Anor Londo, lokace před Jormem, lokace u Bonfireu, jak je ten Profaned Capital, nebo jak se to jmenuje, jak je ta gargoyla ze začátku, ta první, tak lokace po, a já vás nebudu zdržovat, navštívte můj Twitch, Instagram, všechno najdete v popisku a zatím se uvidíme. Můžete vidět, tak jsem si trošku vylepšil armor, koupil jsem si od Abyss Watcheru Undead Legion armor, jako líbí se mi, je dost popiči, je docela dobrý. Zbavil jsem se shieldu, protože ono se to sice stakuje, ale nemá to moc takový velký impact, co se týče se staminy, jako jo, stakuje se to, ale není to takové, že úplně, že nejlepší, nebo hodně dobré, je to takové, že jo, je to lepší, ale normálně bych měl 58% zátěže, tak to jsem se na to vysral, dal jsem si plíš ten shield a bude lepší, že mi prostě takhle 50. A jak říkám, ten armor a ty zbraně nějak netryhardím, ale tohle se mi líbí, tak jsem si to dal. A když bude nějaký těžký boss a budu chtít dát na první pokus, tak možná ještě jsem přemýšlel, že bych si vzal jinou zbraň, protože jak říkám, Butcher Knife je sice kurevsky silný a kurevsky dobrý, jo, má dobrý scaling a tak dále, ale nemůžu na něj vůbec dávat žádné reziny, nejde vůbec nějak aplikovat ty blbosti, a když je nějaký boss třeba slabý vůči ohni nebo vůči lightning, jakože blesku, tak já to prostě nějak nevyužiju. Tak možná si vezmu ještě jakože sekundární nějakou dobrou zbraň na Strange a vždycky si to nabustím, nebo si to nechám tak, to je jedno, jo, no to nějak nebudeme hrotit, jo, zatím sice všechno na první pokus, ale jak říkám, Dragon Slayer Armor, to mi nepomůže, jakmile tam bude mít nějaký ten, jakmile tam bude mít nějaký rezin na tom. Protože ten boss prostě, než by byl těžký, on je docela weak actually a je docela hodně easy. On jako nemá moc co udělat a je docela takovej, že vypadá hrozně, ale ani moc nekouše takzvaně. No ale jak říkám, prostě já toho bossa nemám rád a když někdo něco nemá rád, tak prostě proti němu to je horší a tak, někdo to dá na první pokus a úplně nic mu to neudělá, někdo u toho stráví 20 let. Prostě jak říkám, je to takové nepříjemné pro mě. Ale zatím Dragon Slayera ještě nepůjdeme. Teďkom půjdeme Aldriche. A pak v příští epizodě možná půjdeme Dragon Slayera. A po případě možná Gundyra se mi zdá. On se vlastně odemknul, teďkom se mi zdá, když jsem zabil Jorma, ale nejsem si jistý, možná to odemyká jiný ten. Je tady paní gargoyly vyfajtit, no, to bude to horší. No, tohle se vidí na timelapse. Thank you.
Tak, to by se měli. Teď už zabijem tady tyhle cty. Nejsou lehký, oni utočí pomalu, než se otočí, než hodí tu kouli, než bodnou a tak. To je docela dost primitivní. Ale oni tady mají hlavně truhličku, kterou stráší. Mě by zajímalo, co tam je, ale já se vsadím a ten první je mimik. Nebo aspoň já si myslím. A řekl bych. No já bych řekl, že jo, protože řetěz je rovný a není dookola. A ano, mám pravdu. Což si jebe, to jsou dva mimici. Co je lepší než jeden mimik? Dva. Však to mi bude one shot, ne? No, tak to by se měl radši utíkat. Tady do bezpečí. Aspoň doufám, že tady je bezpečí, že tady nepůjdou. No, samozřejmě půjdou. Dobrý, ten je mrtvej. Ten druhý se to nedostal naštěstí. Hop. Dobrý. Rust gold coin. A great shield of glory. Dobrá tedy. A tady napravo ještě máme nějakou tu truhličku. To už by nemusel být mimik. Ano. No, teď už jenom tu gargoyle na tom mostě. A ta gargoyle jsme už vyfajtili dost. Půjdeme pěkně na ten... A nebo tam ještě item, tak dobrá tedy. Už jsem chtěl na ten bonfire. A vykašlat se na to. A možná to je ta gargoyle, co tady přistala. Ta z toho mostu. A, tak není. A tak aspoň po mě nebudou střílet, takže ten... fight bude lehčí. Tak, já hlavně nechci spadnout. To asi nedočnu, pad. Výborně. Proč ne, že? A tady už item by neměl být, ale já jsem viděl tady jeden item dole. No ano. A přesně tak. Oni Slayer Great Bow. Dobrá tedy. Použijeme Homeward Bownu. To bylo docela nepříjemné, kdyby jsem byl na tom kraji, dal bych Bazy Attack a sletěl bych dolů. To by bylo docela fail, popravdě. A tak z mého úmrtí pádu by jsem se ani nedivil. Teďkom Profanit Capital. Nějak to projdeme na nějaký ten základ a tak dále, dojdeme na další bonfire a půjdeme na Anor Londo, bo to bude taky docela dlouho trvat. A půjdeme na Aldrich, ano. Aldriche bych měl dát na první pokus, aj bez nějakých extra tryhardů a extra armoru a tak dále, protože Aldrich je lehký boss, to když si dáte pozor na ty šípy a tak, tak to není zas tak hrozné. A je to dost v pohodě, tady asi nic není, možná tady dole. Ale ta epizoda bude více taková prostříhaná a taková zrychlenější, protože ano, tady ještě jedna. Takže dohromady 4 jsou tady v té lokaci. Protože chci, abych to stihl do 30 minut a projít celý Anor Londo a zabít tady tyhle z ty svině, to moc nepůjde. Tudíž si budeme muset pospíšit. Výborně, to bychom měli. Jo, tady je vlastně ten skok, no, tomu krystalizardovi malinkému. To mi připomíná, že by se měli ještě jít vylutit tam tu lokaci, jak jsou Deacons of the Deep, jak je velký ten krystalizard. A teď jsem to mysnul milionkrát, ale já si myslím, že by to bylo ještě v pohodě a taky, že to je v pohodě. On skočí dolů, ten krystalizard, takže já tam jedině můžu skočit. Oh, už jsem skákal. Na tohle jsem zapomněl, já jsem myslel, že to je jenom toho krystalizarda, ta jedna, no. Tohle je nepříjemný. Toxic budu já, no, za chvilku. Čo ti drbe?
Kámo, neplivej na mě, nebo co to kurva děláš? Dobrý, to by se měli a ještě superstýnek a ten si dá tady talent ten. Dobrý, dobrý. Actually not bad, tady jsem vždycky umřel a vždycky to bylo nepříjemný. No, ode slyším Lizarda. To stačí jenom proběhnout pro item. Tam se ještě vrátíme dozadu na ty Lizardy a na ty itemy, bo tam to jde přeskočit a je tam item a tak a tak. Teď už jenom nahoru. A jak říkám, tady je ten vtipný enemák. Tam mi nedá pryč tady talent stable boss. Je, to je toxic, to není poison. Bo to není poison, ale je to toxic, no. Tak to asi nemám nic, anebo jsem slepý. Zajímavé. Ano, tady ho máme. A tu jsou dva, se mi zdá. To fakt nic nemám. Asi ne, no. Tohle je strašně nepříjemný enemák. Já říkám strašně, tak myslím strašně. Bo to dává takovej damage, že to ani možné není. Wow. Tak to bylo tak, popravdě. Dobrý. Když si dáte pozor to všechno dodžnout, tak je to v pořádku, ale jinak vás to zadupne a není to velmi příjemný a tohle se je další mimik, to si ze mě děláš srandu, ne? Doufám, to není ten čtyřnohý. Ne, je to normální. Náš milovaný mimiček. Tak ten je v pohodě. Dobrý. Miku, dej mi tvůj popiči item, nádherný item. Máme další item, tam můžeme skočit. Já nevím, zda je to dobrý nápad, ale vím, že nahoře je ještě enemák. Hodně nepříjemný enemák. Takový kouzelník, popravdu si myslím, že mě zabije. Já mám málo estusu a on je velmi, velmi těžký. Nebo aspoň já jsem s ním měl vždycky problém. Tady tenhle jsem sráč, no, ale tam je ještě jeden, se mi zdá. A možná tam není... Mhm. A to je NPCčko jakoby. Ne, úplný enemák. A nevím, teďko mi tady není ještě jeden. Ale vím, že z něho padá nějaký prsten nebo něco takového. Ale můžeme se na něj vykašlat. A dojít spíše k nějakému... tomu itemu, jako je tady. Možná když půjdu rovně, tak tam ještě něco bude. Já doufám, že po mě nepůjde, ale asi jo. Ale možná netuší nic. Že tady nahoru půjdeme. Kneme se, jo, Irithyll Dungeon, ano, ano. Jo, to jsme vlastně úplně ve spotě. Pokud se nepletu, jak jsou krysičky a jak tady byl ten obr, že? O ano, tam jsem skákal, to si pamatuju. O, a tebe si taky moc pamatuju, Alfrede. Už mi to dává málo HP, už mi to dává hápka dolů. Kdybych byl rád, kdyby po mě nešel ten NPCčko, taky že nejde, výborně. A teď projdeme ještě tady rovně. Jako mohl bych ho vyfajtit, mohl bych to tady střihnout, dát tady timelapse. Ale z něho padá se mi za jenom prsten. Ne nějaký extra dobrý. A nebo ne nějaké extra pro mě. Ale víte co, nebudu vás okrádat. Střihnu to tam. A zabijeme ho. Tak, sebral se tady tenhle ten item, který byl tady nahoře. A ještě dříve, než na něj půjdeme, na toho cápka.
Tak dozabijeme ty ostatní krystalizárny. Přeskočíme to, nebo aspoň pokusím se to přeskočit. Přece jen skákání v Dark Souls, to je takovej mem. Ho jsme už zabíjeli. No, první skok. Výborně. To bychom... Kámo, můžeš dojít ke mně? Prosím. Ne. Ne. Oh, tak to bylo úplně, že otázka půl sekundy, úplně, že fuf. A teď jsem si připravil trošku jak ta kočka. Celé na YouTube, jak zvedne tu hlavu a udělá to. Zajímavé. Ty moje pasbuky jsou někdy... Very interesting, indeed, indeed. Blooming Purple Moss Clump, to je možná ono, ne, že? Reduce Poison and Toxin. Ano, ano. Protože tohle to je toxín. A nebo možná tohle je poison? Jak teď v tom chodím? A oni dávají toxín. I don't know, ale nějak to zkoumat nebudu. Si radši vylezu nahoru. Teďkom si vezmu svůj ring. Svůj ringoš takzvaný. Dám si myšku doprava, aby mi to zase z monitoru nešlo pryč. Plníme si status HP. A on prostě ví, on prostě... No, tohle vůbec nemám rád. To už mají, to mají Soul of Syndra, to vůbec se mi nelíbí tady tohle z toho. Jak se vykástí ty hvězdičky, au. To má tak malý damage, ale potom mi to zruší tu blbost a tak. Tohle bych mohl zkusit. Ano, taky že se mi to podařilo. Oh, to mi nedalo damage, bo on stává. Čo ti drbe. Tak teď použil takzvanou Dark Souls Broken Chakaraka. Jako já používám dveře a tak dále. Tak. Tohle jsem ani popravdě ze začátku nepoužíval. A nedělal jsem to. Logan Scroll, jo, tak to dává jenom ten... Tu listinu, ten svitek, jako Elder Scroll. Ten nemůžu ale najít. To bude tady ale. Tak nebude. Tady. Learn Logan Sorceries. No. Sejdeme se u Pontifa. Tak, jsme zpátky u Pontifa. A teďkom směr Anor London, no. Že tady trošku můžeme vylútit. Pokoukat se. Po nádherném hradě. Krásný. Toť. Místo tady tohle sto. Ještě dva krystalizárdy, takové tiché, krásné. A co? Já už jsem si myslel, že mu zbylo úplně malinko, už jsem se divil. Ale pak jsem ho viděl obráceného jako želvičku a řekl jsem si. Jo. Easy win, parchante. Tam je nahoře item, ten taky získaneme. Jo, tady si pamatuju, že ten jeden v úzovkách giant, bo tyhle jsou menší. Je jeden živej. A zdá se mi, že to je... Tam vepředu nějakej, no. Ale možná to je hned ten nalevo. Pak tam jsou ještě ty NPCčka, no. Tam směrem dopředu taky půjdeme. A ono, jak se tady skákalo. Bo potom budeme muset tam jít nahoru vlastně, no. Tu se neskákalo nijak, to je v jednici, se skáče doleva a pak se jde nahoru na kostel a pak jsou, pak seš úplně nahoře. Tady se jenom chodí. Tu je ten item, tak ten si můžu vzít. Tam vlastně potřebuji rovně. A tak první to tady prolutíme. Jsem myslel, že stínu jí trošku doprava, ale nevadí, mohl jsem to rollnout, ale tak Estusu máme dost, hodně to healuje. Co já budu, však co já budu. O ano, krystalizard, nějaké ty itemy tady budou. Tak můžeme si pro něj zajít, proč ne?
No, tam je ještě na druhé straně ten krystalizár jeden, ale tím se nebudeme teď zabývat. Vyfajtíme to tady nahoře a pak půjdeme dolů. A na toho Gianta se zajdeme kouknout. A pak už jenom Aldrich, jenom Aldrich, jenom Aldrich. A jim zbyde tak málo HP, jo? To zase já mám štěstí tady, panečku. Oni by se jinak si po mě střelili z vrchu a to by byl velmi velký Kentus. To asi neotevřeme, ano. Ale můžeme to proběhnout, můžeme mít uzadku, takzvaně. Tady asi nic nebude. Ale tady máme pány na zabití. Jednoho pána, pak druhého pána v Drunk Armoru. Ale no tak. No, to bude velmi, velmi nepříjemný. No ano, dobře si to pamatuju. Bylo mi to hned jasný, že aspoň jeden tady bude. A vlastně tady máme moje kamarády oblíbené. Zvaného krokodýlka dvakrát, že? O ano, ano. Kurva. Tohle to bude nepříjemný, ale tak dobrá, tedy jdeme na to, no. Haló, pane krokodýle? Oh shit. Pak pojď ty svině. Haló? Však jsem byl za tebou, pane. To by se měli ale jenom jednoho, no. Ten druhý stráží od Aldriche, ten jeho Covenant, nebo něco takového se mi zdá. Nebo tam ten vlevo mi může dát vlastně Aldrichův Covenant. Si to dobře pamatuju, ale mi se zdá, že ano. A já mu můžu ještě nabídnout tu jednu věc. A, Aldrich Faithful, ano. To nasadíme. Se bude na boss fight možná hodit, ani vůbec nevím, co to dělá. A jestli to má nějaký ten význam, ale asi jo. Bam! Až by ryb! Svině jedna malá. Krokodýlská vlkodlačí psí. Bonfire. Dám si level up a sejdeme se nahoře. No, jsme tady. Zabijeme tady tohle menšího gianta. Tak tady tenhle ten podle mě žije, podle zvuku, o ano. Pravdu mám. Hodnej kamarád. To bude nepříjemné, když po mě budou střílet ty svině, ale podaří se mi to a já doufám, že ano. Ještě tady budou nějaké itemy, možná. Minimálně to jsou tady týpci. Prstínek. To bude jaký, nebo nějak, co to je prstínek? Increases DR damage absorption? Zajímavé. Bude hodit nějaké ty bose. Aha, oni jsou dva naživu. Já jsem si říkal, že to je nějak málo, že se mi vždycky zdálo, že jich je více. A taky, že ano. No. Budeme je muset zabít rychle.
Čauko. Výborně, výborně. Kritikály jsme nastolili. Tak jako nastolili jsme pořádek. No, a teď dámy a pánové, přichází ten největší Kentus v historii. Budeme to muset projít mezi tím, co po nás budou střílet. A já tady tuhle z tu pasáž hry vůbec, ale vůbec, ale vůbec nemám rád. Takže tohle to bude možná tak na 450. pokus. Možná tady je nějaký item. Ne, ale dá se tady jít nahoru. Ale možná doprava to bude lepší, tam dole je item. Ach jo, a tady je item. Jenže já nemám ten item, který potřebuju. Kytičky tu jsou. No, to když tak v příští epizodě. Teď půjdeme se nahoru jak Janor Londo a už se blížíme. A pak jdeme hned na Aldriche. A v příští epizodě ostatní bossová, no. Asi Gundyr a Dragon Slayer Armor. A potom ty... ten boss fight a na něm je vlastně ta Borka, ta jeho sestra se mi zdá, nejsem si jistý. Nevím teď, jak se ten boss jmenuje. Ale určitě to budete mít tady zde napsané. Jak říkám na názvy, nejsem nějaký machr a moc si nepamatuju. Už je to asi rok, takže tak. Ale teď hraju na Twitchi Dexterity a když jsem to na Twitchi dohrál, ale to už je tak rok, no. Tady jsou moje staty, kdyby to někoho zajímalo. A jdeme nahoru, no. Pak směrem Anor Londo a vevnitř, pokud se nemýlím, by měl být náš milovaný Aldrich. Aldrich the Devourer of the Gods, nějak tak? Tady nic nemáme? Ne. Tam asi Adam nechci skočit. Shibi rip. O ano, málem by jsem šel na špatnou stranu. A tam nahoře se ukrývá Aldrich, no ale ty vrata mi podle mě nepůjdou otevřít. A budu muset jít zleva. Pokud se to dobře pamatuju. Ale přemýšlím, za to neukončit teďkom. Jsem to byla taková průzkumná epizoda. Ale epizoda bez boss fightu, to by nebyla epizoda. Mně se tady to otevřít nepůjde, ale pokud ano, tak budeme mít ano. Jsem chtěl říct, že budeme mít Vánoce. Uaha. No dobrá tedy, tak na ten item se můžu vysrat. Výborně, item jsme securenuli. Pokud se nepletu, tak vevnitř tady Anor Londa je
Šelma, alias Bísta. Taková ta kurva šelmovitá, kterou jsem fightil už asi tak ve čtvrté epizodě, jak jsou Deacons of the Deep. A myslím, že ona tady je někde nahoře pověšená. Ale až tam dole potom se skočí. A ano, ta je nenapadná. Dobrý zadeček má. Si otevřeme bránu a jdeme Aldrich. Tady paní šelmu by se mohli vyfajtit. Se mi odpinknul takovou malou holku. Zase jsme Aldrich Ring, se mi zdá. Aldrich Ruby, record HP from critical attacks. OK. Proč ho nie, že? No a jdeme na Aldriche, no. Můžu to tam ještě nahoře vyfajtit, zabity skeletony, nebo aspoň já jim tak říkám, to jsou ty mniši. Potom ještě můžu udělat to, tam můžu jít, ale už teďkom to je 44 minut, ještě se to postříhá. Jak říkám, chtěl bych to tak mít na 35 minutách, nebo 30 nejlépe, a nikdy to tak nestihnu, tady je ještě truhla, ale to všechno vylutíme v další lokaci, teda v další lokaci, toto melu. To všechno vylutíme v další epizodě, ve které půjdeme aj na další epizody a další pasáže z minulého toho lootu, protože ne všechno mám vylucené. No ale teď jdeme na Aldriche, no. V další epizodě to bude taková lootovací. A já si ho vůbec, ale vůbec nepamatuju. Ani tohle si nepamatuju, popravdě. Tohle si pamatuju. A tohle si taky moc dobře pamatuju.
Tak, vypadá to, že Aldridge už je skoro mrtvej. Což je velmi dobře. Bam! Ale je to first try, sice jsem mrtvej, ale je kacená, je to first try. Vytradil jsem svoji smrt za first try. Pogrus. O, ano. Rest in peace. Rest in peace, Aldridge. To není špatný boss. On je úplně primitivní, protože ty malé kuličky nedávají skoro žádný damage. To velké jde jednoduše dodžnout. Jenže mi se to moc nedařilo, protože jsem byl prostě jebnutý. A teď je otázka, bude to u Aldridge? A nebo to bude u Dancerky, která už je by the way mrtvá? Je to první smrt u bose, no. Protože ona měla strašně... Já jsem jí by zataknul a jí zbylo strašně malo HP, jako mě zbylo u Crystal Sage, úplně minimum. Tak jsem si řekl, ty vole, jako jsou to ty šipy, které dávají strašný damage, ale pokud jí by zataknu, tak jsem prostě vyhrál a je mrtvá, víš co? Takže teď je otázka, buď bych zataknu a zabijem je to, nebo to nestihnu ani bych zataknu a zabijem je to. No a risknul jsem to, neutíkal jsem jak pičus. Neutíkal jsem jak pičus a... No. Uchu. Dobrý. Takže to tak dopadlo a zabil jsem ji, no. Je to first try, protože už ani nemůžu jít jako druhý pokus. Ale zároveň je to první smrt u bossa, no. Ale first try to je, takže to je jediné, To je jediné, u čeho jsem rád. Jako je škoda, že mi to zabilo, ale teoreticky to nemá žádný impact. Ale je divné, že mi to zabilo, protože podle mě už ty šipy končily. A už to bylo takové... Že prostě mi to nezabije a že to nemá žádný vliv. Že už to končí takzvaně. A hlavně jsem bossa zabil dříve a pak až jsem umřel. Škoda, že se ta kacena nedala dřív, no. Možná mi zabila kacena, protože podle mě jsem byl ve skoku. Skákal jsem, kacena to stopla. V tom případě mi to zabilo, no. Ale jak říkám, jako mohl jsem být kunda, mohl jsem tam odejít, dát si estu na konci, počkat si, až se spavne znovu a dát jí ten hit, ale na co, nebudeme zdržovat, nebudeme kundy. Ale jak říkám, Dragon Slayer Armor, Oceiros, Nameless King, Soul of Cinder, to jsou bossové, které na 100% nedám na první pokus. Jinak ostatní si myslím, že bych mohl dát. Ten Pontiff mě taky velmi překvapil, no. Ten dostal dost do držky. Možná kdyby jsem si vzal i lepší armor vůči magii, celkově physical, tak by mi to dávalo menší to. Ale nebudeme to hrotit. Dark Souls je pěkná hra, u toho se nemám maldovat. No. Já si jdu levely. Rozloučím se s váma u téhle z té epizody. Příští epizoda bude velmi zajímavá. Vypadá to na Dragon Slayer Armora, takže to já budu mít nervičky a konečně budete dělat no. A bude vás to velmi hřát u srdíčka. Za to mě to bude trhat prdel. Já se s vámi rozloučím a zatím čau.